Na tohle video jsem našel dva podvodníky, jeden v Pet Simulatoru X a na druhého podvodníka jsem našel v Arm Wrestlu. V tomhle videu se tyhle dva podvodníky zkusíme poštvat proti sobě, aby se chtěli okrást navzájem. Podle mě to bude extrémně vtipný. No a my začneme tady u prvního podvodníka v Pet Simulatoru X a uvidíme, jak tady tohle celý dopadne. O tomhle podvodníkovi mi hodně z vás psalo, že prodává falešný Titaniky, takže mu napíšem ahoj, chtěl bych si koupit Titanika. Pojď za mnou, OK. Podíváme se, jak tady ten se podvodník skemuje. No, běžu tady takhle nahoru a do Trading Plaza, takže půjdeme za ním. Samozřejmě tady ve stánku prodává jakože Titanika za 41 trilionů. V realitě to není Titanic ketka, ale huge chef ketka. Takže se tady snaží skemovat a teď cápek píše 2 triliony. OK, tak to mě zajímalo, co se teďka stane. Neříkej mi, že tady někdo skočí na to rovnou. Tady tady je huge chef ketka a tady někdo za 2 triliony, že se to koupí. No vidíte, že tady na to málem někdo skočil za 2 triliony, že se to chtěl koupit, ale naštěstí se to teda nekoupil. No a takhle tenhle podvodník teda podvádí, že místo Titaniku prodává huge, snaží se takhle podvést nevinný hráče. No ale když se kapíne podívat na toho druhého podvodníka, tohle podvodníka jste mi taky posílali. Pojďte si podívat, co on dělá za skem. Ahoj, za huge v Pet Simulatoru X ti dám best peta v Arm Wrestlu. Takže on tady prostě nabízí lidem, kteří přichází z Pet Simulatoru, jako že dostanou nejlepšího peta v téhle hře, jenom za huge v Pet Simulatoru X, což je samozřejmě výhodná nabídka. No a teďka tyhle dva podvodníky, kteří se oba snaží krás, zkusíme dát spolu dohromady a uvidíme, jak dopadne jejich konverzace. Takže mu napíšu, to zní super, znám člověka, co tvoji nabídku přijme. Připoj se za mnou do PSX a uděláme trade. Napsal mi OK, on se aj převlíkl, no teda, protože jsem pozdě. Vzal jsem si pracovní outfit. OK, OK. Tak jo, hele, tady je, tady ten pán, tady první podvodník, tady druhý podvodník, tohle se je hodně zajímavý. Že pánové, dám ti best peta v Arm Wrestlu za huge. A napsal OK, to zní dobře. Tak teď mě zajímá, co se teďka stane. Prostě dva podvodníci se budou podvádět tady v tomhle videu, to je nejlepší video. Že by mě zajímalo, jestli ten trade projde, zatím to má tady pořád ten, tady ten Minecraft i Snoop podvodník. O, počkej, kam zmizel. Nevím, co se unequipnul, nebo se dostal ten druhý. Oho, OK, oni to vytradili. OK, oni to vytradili. Takže teďka mě zajímalo, co se stane, jestli půjdu do Arm Wrestlu, jestli mu to dá. Haha, OK, noobe. Takže jdeme asi teďka všichni do Arm Wrestlu a zajímalo mě, jestli mu z toho huge teda něco dá tady tenhle podvodník. Dej mi best peta. Dám ti peta, když porazíš šampiona. Haha, tak to vidím, tak jsem fakt hodně naštvaný. Ale víte co, podvodník okrá podvodníka, to je prostě krásný, jo, podle tohle video se úplně krásně daří zatím. To co? Ok, jdu to zkusit. Už jde za ním. To mě zajímalo, jestli ho teda porazí. Já nevím, jestli tady takhle odsud vidět. What, on zmizel? A ono, když jsi jako v té páce, tak zmizíš. Ok, to už je zpátky. A už má jednu sílu. Wow, no, myslím si, že když je tady potřeba 6,3 milionů na to, abyste ho porazili, on má sílu 1, tak si myslím, že to jako nezvládne, nagl. To nešlo, to není fair, to jsme si neřekli. XD, noobe, seš slabej, nic ti nedám, haha. Ale víš co, pojď za mnou do Trading Plazy, mám pro tebe výhodnou nabídku. Kdokoliv může být Real Pockets, s novým merchem jsem Real Pockets. Můžete se na odkaz dát v popisku. My už teďka asi půjdeme zase zpátky do Pet Simulatoru, jak to tak vidím, potom se dostal ultra skem. Ok, noobe. Ok, tak jdem do Pet Simulatoru. Už to píše, pojď k mýmu stánku. OK, tak ten ho podle mě hrozně nachytá. Jak se snažil nachytat i mě. On mu to napsal noobe. Že jsme tady u stánku, když to píše, tohle si kup, je to výhodné. Takže on mu tady prodává huge party, jak jsou to za 300 bilionů. I když to je o 60 bilionů nad rep, které já na to nemám. Tak tady máš axolotla, co si můžeš evolvnout do huge. A tady party axolotla na prodej za 18 bilionů. Ty až sranu, to je hrozně drahý. No way, jo, on tomu věří, co? A uděláš velký profit. Tak to určitě, to neudělá. Oh, on si to koupil, what? Až tady poskakuje, jak je šťastný. Za 18 bilionů si koupit party axolotla, jako sorry. Ale to byl nejhorší koupit, co jsem v životě viděl. Píše mu díky moc. Oh, můj bože, oni se oba skemnuli v tomhle videu. Ok, já s toho fakt nemůžu. Haha, noob, to máš za to. Nechápu. To mělo jen 200 milionů hodnotu. Jako je pravda, že to jsem extrémní skem. Debile, on je asi hodně naštvaný. Ale hoši, měl bych si něco pořídit za 180 bilionů. Jsem se b. A oni hnedka jste udělali oba stánky a začali prodávat. Ukaž jeden vedle druhého. Co nabízí on? YouTube ketku za 179 bilionů. 50 bilionů na drep. A ketku normální za bilion. A tohle prodává huge party, jak jsou tady pořád za těch 300 bilionů. Ok, tak to jsou nejhorší nabídky. Ket set jen pro tebe. Ok, mi nabízí ket set za 180 bilionů. To je hrozný. To je moc. Co mi nabídneš ty, kámo? Ukažte, co mi nabízí on. Zatím tady lítá jednoho basketball retriever za 80 bilionů. A potom dvě Wildfire Agonist po 20 bilionech. Tohle jsou tak hrozný nabídky, ale tohle je prostě jeden skem horší než druhý. Mám samé spokojené základy. Kazníky. Jo, určitě, až na to, že tady spalovec bum nebyl vůbec spokojený. Já jsem nebyl spokojený. Já jsem si všiml, že nebyl úplně spokojený tady o tohle zákazníka. Ale víte co, mě to je jedno, já se tady koupím. Uvidíme, co mě to řekne. To hrozně bolí. A lol, co? Já jsem tě chtěl skemnout. Oni se ještě hádají, kdo mě skemne. Víte co, ještě než budeme pokračovat, protože to vůbec nezvládám, tak se půjdeme podívat do giftu. Tady si takhle vydám huge a tady podívejme se na to.
kolik lidí mi toho huge reálně poslalo. Děkuji Vitrixovi, mi posílá huge za 10 kliků a frienda. Oh, tak ok, já to beru, víš co? Ty se nám na sobě kalhoty, ale to nevadí, jdu to udělat. Další tady máme od Dembexe huge pixelketku, ta frienda, ok, tak to určitě beru. Freddy plus friend, ok, taky beru, jo. Já prostě beru ta frienda všechno. Tady mi posílá Azalka 9 huge, ok, taky dám frienda. Willer Gamer, taky dám frienda. Tobik, taky dám frienda. Děkuji všem za ty huge a i tady všem ostatním, co to poslali, jsme asi 10 huge. Můžeme pokračovat s videem, si myslím. Tak jo, já pro ně mám další challenge, která je podle mě extrémně naštve oba. První, co se dostane do VIP zóny za mnou, dostane huge. Ok, svalovec už běží. Tak jo, já tady na ně budu čekat. Chválně uvidíme, kde tady bude první. Safira tady přiběhla jenom k tomu. Ok, svalovec je tady první. O, on se za mnou sem nemůže dostat, nemá odemčený. To mě tak rozdělí to. Ok, už tady i Minecraft is for noob a ani jeden nemají sem přístup. Debile, haha, otevři. Haha, to nemí za. Oba jsme zaraz. Ne, já jsem tady byl první. Noobe, ty jsi noob. Nejsem noob. Jsem skemer. Ok, tak tady se tady, on tady prostě přizná, že je podvodník. Já taky. A větší. To těžko. To těžko. Já už ukradl přes 3 triliony. Je, oni se teďka předhání, kdo je větší podvodník. Prostě what the hell. Já 4 triliony, noobe. Pěkně mě štveš, já na něm chtěl vidět co nejvíc. Ten pokec z IT je hloupej. No. Já nejsem hloupej lidi, fakt. Já jsem fakt chytrý, já to dělám jenom na videu vždycky, že jsem hloupej. Pojď si to rozdat v Gun Robloxu. Ok, co to je sakra Gun Roblox? Já jsem se to sakra připojili. Proč tady máme všichni zbraně? Ale já jsem tvůj kámoš, jo. Na mě se, na něm se nedívej. Hej, to po mě střílíš, ty skemer. Co to sakra? Oni ty dva skemeři začali prostě postřílet. To je hodně big brain. Oh, ne, jeden umřel. Ok, tak tohle je nejvíc funny konec, když se prostě šli postřílet ti dva podvodníci. A kde jste, jak chci ještě jakého podvodníka zabít? Talovec, bum. Počkej, prostě jenom stojíš. Tohle moment, kdy se nenaskytne jen tak normálně v pet simulátoru, to, že můžete takhle popravit podvodníka. Tohle je fakt hrozný. Ne, on se odpojil od tu rejčky, kterou kvůli tomu, že jsem ho zabil. Ježíš, to je noob. Jak se spojit do druhého? Kde seš? Minecraft is noob 8. Tady je Minecraft is noob 8. Počkej, kamo, proč se takhle všichni stojí? Teďka jsem slyšel, že mi svalovec bum napsal, že prej jsem podvodník a že prej mě nahlásí na Robloxovou policii. Za co vítejte, to se člověk chtěl nahlašovat. Jako byl si s tím Piff Puff, že hej, tak to je reálně funny, že to utíká Piff Puff, hra. Jo no, kamaráde, to je ten můj skill, víš co? Já toho určitě není můj skill, protože kdokoliv byl přijde svalovec bum, mě určitě zabil. Počkej si to napravit, pím, se mi dá, že juče. Ale já jako moc dobře vím, že teď kolem to je skem. A že mě na žádnou Roblox policii nahlašovat nebude. Oh, ale okej. Okay. A pro tebe je co lepší, jo? Tam je odkaz na huge zdarma. Můžeš si vzít kolik hugeů chceš. Ok, dobrý návrh. Poslali jsme mu tam odkaz, teďka už jenom počkáme na to, až tam to ťukne. Je už na to kliknul a program mi ukázal jeho adresu. A prej bydlí tady ve Vlkicích, což je nějakých 66 km od Prahy. Reálně mě zajímá, v jakým baráku jsem skemr bydlí. No to je krása tohle z toho. To je takový rozpadlý barák. Po tady pomalu vidíme škohnic. To se takhle nevypadá barák podvodníka. Dokonce tady postavili nějaký radar kontrol, který ho tady snad hlídá. No nic, díky, že se koukujeme na to video, dávajte odběr na ten kanál, uvidíme se zase v dalším videu, zatím čau.